Já vás vítám od dnešního videa a dneska si řekneme něco o výtlaku vnějších filtrů. Často dostávám otázku, mám akvárium 2 metry nad zemí a můžu použít filtr s výtlačnou výškou 1,5 metru nebo ho musím posílit nějakým čerpadlem. Nemusíte ho posilovat a jdeme si nejdřív ukázat příklad. Takže tady se koukneme na to, že ten filtr má opravdu výtlak 1,5 metru. A jelikož jsou to, jak jsem říkal, spodní nádoby, tak tady máme metr. A na tom metru si ukážeme, jak ten filtr čerpá do výšky a máme to nějakých 228 cm a vidíte, že ten filtr teče naprosto úplně normálně, jak kdyby byl metr pod tím. Ještě si to ukážeme takhle jednou, že to je opravdu ta výška a tím je jasný, že ten údaj, jak jsme o tom mluvili, je úplně nesmyslný. Tak a nyní si vysvětlíme, proč to tak je. Je to tak proto, že filtr v tomto případě, kdy čerpá vodu z akvária a do toho samého akvária vrací, tak se jedná o takzvaný spojený nádoby. A když se jedná o spojený nádoby, tak je úplně jedno, jaká ta výtlačná výška toho filtru je udávána, protože jediný, co překonává ten filtr, je vlastně ten rozdíl mezi hladinou a nejvyšším bodem akvária, to znamená nějakých 5 až 7 cm. Takže teoreticky, kdybyste měli filtr třeba ve sklepě a akvárium v třetím patře, tak i přesto bude ten filtr normálně fungovat. Tam samozřejmě už potom fungují nebo působí i jiné tlaky, protože takhle vysoký vodní sloupec, už ta váha v těch hadicích něco váží a tam už působí i jiné tlaky, na který ten filtr není dělaný. Ale pokud to používáte, to akvárium, nebo ten filtr s tím akváriem v jedné místnosti, v rámci jedné místnosti, kdy třeba máte filtr na zemi a akvárko máte až úplně u stropu, tak i tak můžete ten filtr použít, protože, jak jsem řekl, jedná se o spojení nádoby. Důkazem toho je, že když zastavíte filtr, tak vlastně hladina v té hadici se srovná s hladinou vody v akváriu. A to je jasný důkaz spojených nádob. Tak zase jsme se vyvrátili jeden mýtus. Jak já říkám, tak v akvaristice stokrát opakovaná lež se stává pravdou a v akvaristice jako takový to platí dvojnásob. Stačí se jenom otevřít internet. To je z tohoto videa všechno a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj!